Takže já vás vítám u dalšího dílu The Lord of the Rings Battle for Middle-earth 2. Už dnes jsem natočil třetí díl, zároveň začnu totiž hrtej, abych měl někdo být zásobu a mohl to porádně natočit dopředu, kdyby se něco stalo. Zítra budu natáčet další, myslím, že jeden nebo dva díly, takže myslím, že už teď nevím, který jsme. U čtvrtý. Takže vlastně dneska dohrou čtvrtou misi, pak už nám budou rozbývat čtyři mise a další dva dny tu budu točit po dvou misích, takže to znamená, že vlastně tenhle týden mám v plánu dotočit první vlastně, jak se tomu říká, prostě tažení za zlo, za dobro dokončíme. To znamená, že vlastně začneme tažení za zlo, potom bude šarp. Potom bych dal teda asi válku o prsten, ať je to trošku jinčí a šarvátku nakonec. Tak, my dáme tedy na načíst hru, ať to neprodlužujeme, ať to nemám zbytečně dlouhý, uvidíme, jak to bude, jestli to bude na dva party nebo na jeden, to se ještě rozhodnu a useknu to. Tak, kunský nahrávání načíst, samozřejmě zase cutscény, klasicky, vykutám a nebudu mluvit. After a long journey, the heroes arrive at the Blue Mountains. They find an army of dwarves preparing for battle outside the entrance of a cave. The evil dragon has forced them from their home beneath the mountains, claiming their underground domain as his new lair. From the east! A great surprise indeed, and well timed. The dragon has burned us out of our own tunnels and made this one here his lair. Now we will take back our home and slay the fiend. The dragon's back. He's destroying everything. It's no use. Can't kill him out here. We'll have to catch him at his lair. Inside! We rescued a messenger who told us of the dragon. We've come to help. Ah, and you bring elves. This is a dwarven mine. Výborně, my už můžeme začít hru. Nevím teda, proč se mi ta kamera přesunula tak daleko. A samozřejmě, vezmeme si to naše, ale samozřejmě, my, jak vidíte, máme tady dvoje elfí jednotky. To jsou všechny, které vlastně získáme za tu hru. Na tuhle misi, jak můžete vidět, je to vlastně první mise, kde můžeme hrát. To vlastně ty, což hraju velmi rád. Velmi rád, protože uvidíte, proč mají výborný doly, což je jedna z nejlepších vlastností trpasovíků, co vůbec je. Samozřejmě napřed pošleme vyčistit s hrdinama, tady tyhle nechám vzadu, já si je rád vždycky nechávám na poslední boj. Ty elfíky, ať vlastně jsou ready. Pozběrete gold. A vy běžte sem, tady vidíte, máme vozy už od začátku, můžou se dát rozložit, aby byly větší obranu. Běžte na tu budovu, Rolfinder zapne si ten meč, jak máš větší obranu, protože ty ubírají životy jako prase. Na pavoučky, trpasí se fakt fajn, protože mají ty kladiva, což je mnohem lepší proti budovám. Trpasníci s házečí sekér jsou lepší proti budovám a mečařům jako vlastně normální lučišníci a může z dolu později, což jsou dobrý proti normálním šermířům a nestůrům. Takže každý má svoje. Tak dovnitř, všichni dovnitř, už začneme stavit naši pevnost. Někde tady, ano, přesně tady postavíme a tady vidíte vlastně důl, což je vlastně jak stromy. U elfů, ale můžete v nich cestovat. Takže když má po celý mapě, tak kamkoliv dáte pět myslím, unitek, jakýkoliv v podstatě, kromě vozů, myslím, tak můžete vyklikat vlastně pomocí jinýho kdekoliv na mapě, což je hodně fajn. Jak byste slyšeli mé pití, tak piju tady Birel.
na osvěžení hrdla a abych se trošičku rozmluvil. Výborný, splnili jsme bohusový úkol, o kterém jsem ani nevěděl, zapte pavouka. Mám se na úkol zabít draka, jasný, zlikuju všechny pavoučí líhně, ano. Vyklidujeme všechny pavoučí líhně. Drak nám uloží tady, ale my ho tady bohužel nějak nezabijeme, protože tady je, tuším, dokonce i nesmrtelný, nebo něco takového, že se mu strašně rychle regenerují životy. Tak, tady uděláme hnedka další, ať pokryjeme celou jeskyni. Tady už dáme tady, pojď, šup. Samozřejmě tady má většinou každá ta společnost nebo národ, má jinak zařízený vojáky a kasárny. Jak vidíte, tak elfové mají mečaře, lučišníky a kopíníky spolu všechno. Zatímco tito mají rozdělený mečaře, nebo vlastně jako kdyby ty tady sekerníky a kladivouny. Já nevím, jak to popsat, kam vyjdete, utíkají. Zůstaňte tady a vraňte to. Rozdělený na kopíníky a nevím, kladivouny nebo sekerníky. A tady a na lučišníky. Pak tady můžete volat nějaký ty váleční vozy a takový ty už doplňkový věci logicky a všechno ostatní. Já bych je dal někam sem, ať se... To bylo nepřátel teda. Tak, tady dáme jednu obrovnou věž, ať vidíme, co se tam děje trošku. Tak vidíte, tady jsou ty tunely skřetu. Kde jsou? Vyborně, tady máme elfíky, zase tam přidáme jednotku. Já si vlastně pomocí toho spolu vždycky také vyhýluju a nakonec mám vlastně full elfíky. A tady bych dal, tady vlastně jako nic moc není. Jo, tady mocný katapult a my ho stejně nemůžeme v téhle věci, nebo tady v té jeskyni, myslím. Tady, a tady nám to je jedno, protože se nám k tomu ani nedostanu, takže lepšího nebudu. Já si vždycky dělám ještě základnu zde, abych měl víc jednotek a nevím, tady se asi na to vykašlu. Ukaž to, hrdině můžem tohle, výborně. Skvělý, takže my si tady dáme, jak vidíte, kordony, to jsou vlastně jako kdyby ty kopiníci. A garda, jsou tady tihle kladiva, ale kladiva se dokupují, to ne, napřed mají sekery. A tady vidíte, vlastně mají ty vrhači seker a později jsou tady, jak vidíte, když otočím trochu kameru, pomocí klávesnice, tak tady vlastně vedle toho trpajzlíka, nevím, jo, půjde to přiblížit. Tady líbí, že fakt všechno přiblíží tohle, tady vidíte toho trpaslíka, jak háží sekiru a tady vidíte toho muže z dolu. Pětkou si to spravíme na původní pohled, myslím, že už tady nic jiného nejde, tak si tady postavíme hradby. A trpaslíci mají úplně boží hradby, protože tam můžete udělat věže, můžete tam udělat tajný průchod, můžete tam udělat katapulty, samozřejmě klasickou bránu, což je jako mnohem lepší než elfové. Elfové nevíme, jestli tam mají vůbec tajný průchody, ty tam mají jenom bránu snad. Což je uznejte úplně na prděl, takže to je jako kdybych dostal, já nevím, hradbama na prdel. Tady dáme další, tady vždycky dávám, protože to takový něco připadá docela zajímavý vlastně, jako kdyby to bylo prostě stvořený pro to. Základ myslím, že máme hotovou, nic jiného nebudeme potřebovat, kolik, dobře, vytrénujeme jedny gordony, dvoje tihle, tady. Já u trpaslíku hodněkrát dělám strašně moc těchhle, protože ty fakt dokážou úplně všechno. Ty to úplně rozbombardujou. A nevím proč, ale počítač většinou, když hrajete tu šarvátku, tak strašně vybírá jako kdyby ty kordony. Ale prostě kopíníky obecně. Tady vám ukážu, jak vlastně se můžou rozložit. Se rozloží, zůstanou na místě a zvýší se jim obrana, takže... Takže když jako kdyby na nic neutočíte a tak podobně, tak to je docela fajn. Tak my tady uděláme tu stěnu. Bum. Uděláme tady ještě druhou stěnu. Co je to zelený? Proč to bliká zeleně 1300? Aha, my na to nemáme peníze. Tady můžeme. Ale já bych to dal až sem. 1700, no tak zkusíme na to našetřit, šup, šup, šup. Jo, vlastně to zelený bliká, na co nemáme prachy. Jo, už to chápu.
Říkáš 1600, 1600, 1500, 1600 a my 1600 nebo 1700. Já myslím, že dáme jenom 1600, to stačí. Tak už poslední boje, tak kapku makej. 13, ježišmar, to bude dlouho. Myslím, že jsem to vykašlal, posadím to takhle. To měl už všetní, to se mi fakt nechce čekat. Tak, počkej si na 300 a postavíme radši důl, než aby jsme tady čekali miliardu let, než se nám udělá těch 1600. Šup. 297, no tak ty 3, no výborně. Tady vlastně nemáme pokrytou totiž tuhle oblast. A ne, pojď zpátky, ale uděláš to takhle, ať to má těm unitkám blízko, ať si tam rychle posedají do toho. Já vám to tady ukážu, vlastně teď, když děláme ty brhače seger, tak oni se do toho nalezou. To sami tady ti kladivouni, nebo jak jim budeme říkat, budeme jim říkat kladivouni. Nalezu si všichni ty unitky. A když chcu, samozřejmě já to ukážu jenom na nějakým tom hrdinovi. Tam už se nám výborně, tam se nám, oh, pardon, teď jsem si málo zhodil mikrofon. Samozřejmě zase vylečíme. Tady vlastně můžu třeba tady Glorfindela vyndáme a on si tady prostě vyjde a chill, nemusíme nic dělat. Takže jo, takže my si zase vyndáme sem, samozřejmě můžeme i vlajku, aby chodili prostě už rovnou tam, což podle mě fakt docela dobře udělaný. Jo, jediný, co je tady, to, když postavíte vlastně tuhle strážnou věž a ne klasičku, to vlastně slyší, tak nemůžete vylepšit sekery vlastně tam. Klasicky můžete vylepšit sekery. Mně teď nějak padá sluchátko, tak, teď si můžeme ukázat konečně tohle, tady vidíte vlastně tajný průchod, tady nic, bránu bych vytvořil spíš trochu dál, to mohu ukázat, tady brána nejde, tady dáme bránu. Tajný průchod asi vytvoříme tady. Kde se tvoří brána? Tady jde tajný průchod. Ne. Tak uděláme tajný průchod tady, aby to bylo hnedka vedle brány v podstatě. Počkáme, až se udělá. Shop, shop, shop. Tady vám ukážu tu věžičku. Vlastně tady vidí je katapult, věžička, brána a tajný průchod, což je bomba prostě. Tam nic jiného nejde říct. A brána. Tak. Tady můžeme jenom věžičku nebo tajný průchod. Takže dáme tajný průchod. No tak uvidíme. Ukaž to. Ne. Dobře, dám ti pokoj. Pane, mají to takový, mají zajímavý, lepší otvírání než elfové, protože mi to líbí víc. Tady nic co. Teď jsem trošku zdržoval, protože jsem trochu vysvětloval za ty trpaslíky, takový krávinky. Samozřejmě už si je pošleme sem a začneme trochu fajtit. Napřed tady pošleme hrdiny, aby to tady pobyli sami. Plesneme tady borca. Pum. Běž zničit tamto. A dobře, tak zničit tady tyhle zauváky si na ně. Na parchanty. Pum. Zemětřesení na tebe. Kde se Gelfin dala? Výborně, dej si mečík. Ať to máš v pohodě, kde seš ty? A ty běž zničit tu druhou budovu. Gimli, ne Gimli, Gloine, sorry. Gimli je tady taky, šarbát se může naverbovat. Výborně, a teď běž zpátky. Všechno zničený, výtečně už, výtečně. Teď rychle sem. Glorfindel zabere tohle. Ty, oh, ty proč prostě sem. Ježíš, drak, výborně, to jsem nechtěl. Jde ten drak. Krás, pryč už, pryč. Pryč od toho posraného draka nebo vás zabije. Kam ji utečeš? O, drak už je pryč. Ne. Tady. Utíkej. Vidíte, tak jako nakonec se ty věže jako by trošku vyplatili, že my jsme tady ani nemuseli mít ty vojáky, ono by to pobili. Tak. Kráso, uteč, no, šup, utíkej. No nic se, na tebe nechce použít ten heal. Vytečně. Tak, tady už vlastně máme všechny, tady nevím, tady mám tu dvě ještě poslední a máme to dohealováno. Tak, kolik máme se dojít výborně. A tady se vylepšuje v té, jak se tomu říká, no má kovárna, já jsem si to říkal nějak jinak.
Tady můžeme vozy, ty což jdou taky do těch dolů, což je fajn. A jdou tam spousta věcí, spousta vylepšení. Jde to tady i přečíst. Ale my si potřebujeme ty věci, takže druhá úroveň, třetí úroveň a třetí úroveň. Takže potřebujeme dvakrát vylepšit, to je za 500, výborně. Uděláme rychlost. A, velekonoční jsou tady, já jsem úplně zapomněl. Tak, půjdeme trochu do toho, hoši. A kde máme ty vozy? Nějaký ty kozy, ne? Pojď. No, už, to, výborně. Prorazíme si tady cestu. Výtečně hoši, ale hrdinové taky, jo? Výborně, výborně hoši. A já. Wolfine už je tady, to jsem si ani nevšiml. Rychle zautoč na ně, dáme si tady pastvinu, máme nějaký ty bonusy, nevím co to dělá, ale bonusy to dělá, takže a běžičku, to dáme na obranu sem. Tady to vypadá nějaký jeden čutr. Ano, vypadá, že tady vidíte, tady jako kdyby, když tady prokoukneme, tak tady vidíte takovou cestu. Vyzeberte tu běž, to je navíc rychlejší spelíku, co se nemýlí, a dop. No, super. Oši pryč, oši pryč, oši pryč, rozbíte to. Zpátky dovnitř. Zpátky dovnitř. Zpátky, oši, zpátky dovnitř. Zpátky dovnitř, zpátky dovnitř, zpátky dovnitř. Všichni. Ty to ještě zničí. Tak glojine ty běž na ním, když tak. Ty mi běž možná pomoct. To, ty ježišmar, co děláte? Padejte, kurňa. Aha, co je? Bělí z nedostaní na přátelé. Pro demoliční stoj to bude hračka. Ježišmar, tady jsou ty poštěvý pokadění. No, no tak se ním postav a zabije. ty kraso, to ježišmarja. No tak, co to za damage bylo? What? No okej. Okay. Ach, to jsem ještě nezažil. Dáme si tu mlhu teda, ať to máme skrku. Musíme si uživit Golofindel a to bude zase prachy. No, moc ne. Fajn. Šup, ještě to zbožit. A to máme tu bránu skrku. A, vidíte to? Já jsem to říkal, že se to rozpadlo a ta věž nám to tady chrání, aspoň trochu. Až to? Jo, sníží domů nabíjení síl. Výborně, to se nám děje. Tak, zpátky sem. Poslední bomb, hotovo. To se nám nikdo nemůže. Nejdu dobit tu poska v dvě důlní šlany. No tak jako určitě to nevím, ty krása. Dvě důlní. Dobrý. Postavíme si jednu důlní šachtu tady. A pošleme sem jenom takhle, kde je Glowin, pojď. A on tam vlastně došel, sorry. Kaž to. Možná bude další mise, takže to katem vůbec to myslím, že nebude vadit. Třeba to bude 20 na 20 minut, takže. No výborně, Glowfine dorazil. Padej, měl bys tady mít tajný brucho, takže zavřeme bránu, ať nám v tom nedělá machry. Nemůžeme tam nic postavit? Nemůžeme. Kde je tam Glorfindel? I kdyby, tak můžeme poslat. Má do lama. Kde ten? Kde je? Musíš tady? Vítečně. Obsaď to, tam můžeme vyskládat ty unitky. Nalezte se vy sem. Jak vidíte, oni mají vlastní spell, prudký útok, což je docela fajn. Občas se to dá i dobře využít. Zalezte si dovnitř, nevím kolik se vás tam vleze v celku, ale rovnou vás tady vyháju. Bum. Bum. A Glorfina zrovna dorazil. Opozdil čerem. Potvoro. Jdeš tam taky, třeba tady nepotřebujem. Zatej je. Bum a dovnitř. Ne, jaký ten putý útok, co to udělá? A to jenom rozrazí. Hm? A
fajn. Já si moc nepamatuju, protože je to že docela fakt dávno, co jsem to hrál, teďka taky. Ty pajzlíky. Tady už žádný vylepšený není pro ně, tady máme i sekirky a tohle, takže předěláme sekirky. Tady jenom zvýšíme tu rychlost stavby, tady nic moc, tady taky nic moc, takže to myslím, že v pohodě a vydáme si to. Já, bráka, co jako, ty krásu, nebo. Tak, vlastně tady si vždycky děláme ještě druhou pevnost a teď pro tentokrát se na to vykašlem. Ještě tady vidíte vlastně vstup do té jeskyně, tak si tam vlezem.